Ahoj, my vás vítáme u dnešní pondělní Mixer Show. Dneska tady budou dva legendární baviči a taky přijde Genzra Suchánek. Je to tak. Tady v Mixer Show jsme rádi, že koukáte. Máme úplně nový přírůstek do rodiny. Mrkněte na to, je to na našem Facebooku, je to náš nový mazlíček, s tím i spojený facebookový téma. Tomu se během dneška dostaneme a taky máme pro vás vstupenky na Party Ride Live. Tohle všechno dneska bude a taky hrajeme samozřejmě na vaše přání. A začínáme první SMS-kou. Dobrý den, mohli byste prosím zahrát písničku Impossible od Jamesa Artura? Děkuji a přeji krásný den. Děkujem taky a posíláme. Jdeme na to. Tenhle doják odstartoval pondělní Mixer Show a my se teďka hnedka podíváme na Facebook, protože tam máme to facebookový téma, který souvisí s novým domácím mazlíčkem tady v Mixer Show. My totiž máme potkanici Selenu. Je to Selena, je krásná, už nás stihla počůrat, takže je to super. Zatím je trošku nevychovaná, musíme ji trošku jako dát do latě. Když se podíváte pořádně na tu fotku, tak je vidět, že Ondra má fakt počúraný ruce. To je super, to ještě, mohli bychom to klidně i přiblížit, to by bylo úplně nejlepší. Je to nádherný. No. Takže to je naši nová, no, náš novej mazlíček. Nás zajímá, jestli máte taky nějaký takovýhle mazlíčky, protože by bylo dobrý, kdybyste se o to podělili. Už tady máme potkana Codyho, psa Maxíka a tak dále. Takže nám to pište na Facebook a Ondřej, co ty a mazlíčci, povídej. Já mazlíčka mám, teda takhle přítelkyně má. Má králíčka, který je teďka nemocný. Co mu je? Nechce jíst, člověče. Nechce jíst, tak ho krmíme. Je to takový nepříjemný, jako mám těžký období teď. To je smutná zpráva. No, tak jako bylo by dobrý, kdybyste nebodal do té rány. Promiň, pro mě promiň. Citlivý téma. Já mazlíčka žádnýho nemám, takže já jsem vlastně v pohodě tím pádem. Tak a tím pádem to můžeme uzavřít a přejít k telefonu. Kdo je tam? Eliško. Ahoj Eliško, tak co to bude, prosím tě? Bez tebe je mě jenom půl od Peroutky. Mhm, dobře, a pro koho to bude? Pro moji mamku. No, ty jsi zlatá, tak ti to posíláme a posíláme to i mamce. Čau. Ahoj. Nasledanou. Sledujete Mixer Show, s náma už tady náš dnešní host, zatím jenom Richard Genzer. Michal Suchánek dorazí, ale zdržel se nám, tak chlapec. Příroda hold volá, tak se to musí, tomu se nedá zabránit, no, že jo? No to se nedá, tam už, už jde. Tam už příroda zve. Michale, wow. Pojď za náma. Také se chodí do živýho přenosu. Zdravíčko, Ondra, ahoj. Ahoj, tak už vás tady máme oba. Hele chlapi, jak dlouho jste spolu? Myslím jako parťáci. Ale my se známe od 15 let, to je 35 let. 35 let a od začátku spolu spolupracujete? Od začátku úplně ne, až později. Spíš jsme spolu pracovali jakoby ze začátku. Třeba nedošel nohama na tom. A tak můžeš takhle, když taky. Když tak já ti tam dám ten, že můžeš ne, to zase nepovolí kyčle. My jsme spolu spolupracovali až vlastně od nějak muzikálu Krysas, protože jsme byli jenom kamarádi a to teď dělali proto, aby nikdo si nemohl jako tady toho, viď, usnout. Je to tvrdý, ta sedačka hodně. Ne, celý, to bys dával pozor. Tady to třeba, se opřeš to, to strašně přijím, že to je jako to. To masíruje, to je masážní, přesně, já se můžete tady protáhnout při tom, je to úplně pohodlý. Takže jako 35 let. No pánové, nás zajímá po tak dlouhý době, jak dobře sami sebe znáte. Máme hned na úvod takovou hru, která se jmenuje Já, on. Vy tady máte takový kartičky. Je to úplně jednoduchý, každý máte jednu kartičku. Jo, ty vole, dáme se to takhle na čelo, ne? A samozřejmě na otázku buď odpovídáte já, nebo on. Je to úplně jednoduchý. Já, on, jo. Tak můžem začít. Kdo z vás měl víc holek? Ty to máš anglicky, no. Ty tam máš no. Panic teda. Ty se takhle. Já to vím, ty vole, vím jako, že takhle. Aha, tak promiň. Kdo má víc peněz? Já to dneska neotočím na sebe. Kdo je hezčí? No. Takhle asi, mě se jako líbí, no. Má modrý oči, tak je to jako zajímavý. Já mám jako, jak to má jako všichni, to že jako má, on má modrý a modrý jsou dobrý. No, uhrančivý takový. Znám to, no. No, tak kdo je trapnější? Konečně jsi šla. Přijdeš na svět. Konečně jsi šmákl. Kdo je silnější? No tak, ale tohle snad nemůžeš lhát, ne. Silnější? No počkej, no jasně, takhle. Já jsem si říkal. No. Kdo má lepší auto? To je peklo pro mě. A jenom pro zajímavost, co máte teda? Já mám teďkon... Já mám teďkon Hyundai Santa Fe. Oho. No tak, to je v pořádku. A ty, Michale? Já. Teďka. Ty máš Bavoráčka, Michale, ne? Taky. Takhle, jedno. Kdo má víc aut? Z té garáže. Tak jdeme dál. Kdo bude mít dřív noučata?
Já už tím nehnu, takhle už to je. To, jako to. Tak to je jasný, že mám děti mladší, ne? Jako tak. Když máš starší děti, tak to asi nebo mám já děti chytřejší. To je tady trošku... Jo takhle, ne, v tom případě. Na to navazuje další otázka, kdo je chytřejší? Já to neotočím dneska, už opravdu ne. On je chytřejší jako jak v čem, no. Pánové, a na poslední otázku. V čem není chytříš? Co nejsi chytrý, že vůbec nevyprávíš vtipy, jako co vůbec. Je to je no. To je, no, to je tady, kdo je vtipnější. Co, Geňo, teď to můžeš otočit hezky na závěr. To víš, já to otočím a on se podívá, to ne. Dívej se tam, Mikmilko. Je, no, tak... je vtipný. Je, a proto máš já. To si nesouvisí, já jsem vtipný. Tam jsi se ptal nevtipnější. Děkujem, pánové, to je zatím všechno pro tuhle tu soutěž, dá se říct, ale... Rozehřívačka. Máme toho dneska ještě víc. Vy tady budete na chatu, vy se můžete Géni a Suchoše ptát na cokoliv si přejete, vy na cokoliv budete odpovídat, že jo? Nevadí, když vám budeme říkat jako fan. Géňa, on má rád Géňa. To jako celkem, mě 50 let a určitě už všechno. No a my jsme za malou chvilku zpátky, tak sledujte. Sledujete pondělní Mixer Show, dneska s náma legendární duo Michal Suchánek, Richard Genzer. Co ten smích, teď je to pravda? Tak jste, že jo, legendární dvojka. Berete to tak, ne, asi? Ale je to příjemný to slyšet. No, každopádně jsme rádi, že jste dorazili, protože to nebylo úplně lehký vás sem dostat. To si pojďme říct. A my jsme koukali na jeden rozhovor, kde jsi byl ty, Michale, a tam jste říkali, že jste si zkusili vlastně hrát představení jenom ve dvou, takový jako lehce improvizovaný. My tady máme takovou ukázku, můžeme se na to mrknout. To není ten frát napadla. Jsme samozřejmě to zapomněli. Ne, že to nejsi ty tady. Já se říkám, že jsme měl. Oba jsem to. Já jsem tam měl sako nějaký, igelitovou tašku. No. Do ní jsme to sako dali a neměli jsme nic jiného. A fakt se nám podařilo hodinu a půl. V podstatě šlo o to, že jste jeli do Nymburka, že jo? A bylo to jako takový improvizovaný představení. Ty jsi tam povídal, že jste měli jenom sako a igelitku. Jo, no. No hele, chlapi. Nás právě zajímá, jak to dopadlo, protože to už v tom nepopisuješ. My jsme tady na vás nachystaní. Takže máme igelitku a sako. No. My bychom to chtěli vidět, nějaký ten improvizační jo, kluci, kousek. A vám teď řeknu k tomu jednu věc, ale my jsme tam jeli proto, že tam byl vyprodaný sál a měli jsme za to prachy. My jsme samozřejmě jako zdarma s igelitkou a se sakem přece nikam nejeli. Takže, no tak ale jak to dopadlo, protože to asi není úplná sranda. Pak 4 roky s ním vystupovali každý úterý a čtvrtek za hotový. Dneska nám dali 4 pětky na začátku. To se pak dělá sranda, co? To se dělá, a rekvizity jste vozili? Nebo to, jsme nevozili, to jsme nevozili nic, to byly úplně začátky nějaký takový a to jsme přijeli a tam přišli dva frajeři, že nám pomůžou s kostýmama, s rekvizitama a my jsme přišli jenom s tímhletím a říká, co potřebujete. Jenom stolek, 2 židle a světlo, tyjo. Takže takhle to jako začínalo. A víte, co my si řekneme při představení, jestli chcel jako světlo. Ale... Takže my si řekneme, ať na nás je vidět nebo ne. Takhle jsme začínali, opravdu takhle jsme měli igelitku a sako. A jako co jste z toho dokázali vyčarovat? Jako jeden já si myslím, že to sako jsme ani snad nepoužili. Potom už ne, myslím, že jsme byli zaslušní asi první 3 představení, pak jsme jezdili bez saka. Ale my jsme tam jako ale povídali a lidi, prachy, se nás ptali, se a lidi se nás ptali a my jsme jako odpovídali. A... Takže do toho bylo zapojený tak, to publikum. Byli zapojený publikum taky, no. Takže to bylo takový zvláštní, jako... My jsme vyprávěli různý příhody a... No ty tam říkáš, že nějaký příhody jste si vymysleli v tom autě, jako přímo. No nejenom, že v tom autě, ale tam na místě, že jo. Protože nás vždycky bavilo hrozně dělat takový, jako... My jsme byli fakt trošku jako vynervovaný, ale i přesto přeze všechno vždycky, to se nám stávalo i v těch přímých přenosech, že jsme třeba něco uváděli, že jsme se dělali na schvály, nebo spíš si myslím, že Richard... Mě je tolik nedělal. Ne, to já ne, já byl nestresovaný, ale ne, my jsme si jako dávali úkoly jako takový, jo, že třeba, když... No já jako... třeba řekni tu příhodu, jak jsi mi říkal dneska, řekni to klukům a tady lidem, jak jsi mi dneska říkal, jak jsi vyšplhal po tom žebříku na tu jabloň a... Když to nás zajímá, ten Unčičák přece, ten, já nevím, jak to bylo. Já vím, no, tak ono to bylo takhle, úplně udepe. Máme velkou zahradu. Konec konců, vy taky, no, já jsem měl Mončičáka, když jsem měl, tak jsem ho měl. Nahoře jsem mu dával do takového hnízda. Ne, ty jsi neříkal, že jsi ho dával do hnízda. Ne. Ty jsi mi říkal, že jsi ho měl, no, že jsi ho měl na střeše. Takhle na střeše, no, tak já ho měl na střeše, ale jsem na tu střechu jsem měl přes jabloň. Ale ne na střechu, ty jsi na jabloň, jsi mi říkal, fuk, že jsi les. No, tak jsem les na tu jabloň. A měl jsem Mončičáka na střeše. No, jasně.
Můžeš mi říct, že jsem takový debil od malé, jsem si dával mončičáka na střechu. Ale to je tvoje příhoda. No, to je pravda. Tak jsem les na tu jablu a měl jsem mončičáka na střeše. V Praze. V Praze. Tohle bylo u babičky. Nemůžu soustředit, že furt předušuješ. No a najednou přijdu na tu střechu a mončičák nikde. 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 Tak, no, no, no. No. Ať už to dovypráví ty, já bych se opakoval. Ne, jakoby, takže já takhle... neví, co říká, já taky ne. Jo, jasně. Říct, jo, že takhle jsme se uváděli právě do takových situací, že jsem já především řekni, jak byl v Bulharsku. Fred vůbec nevěděl, o čem mluvím, protože nikdy v Bulharsku nebyl. A samozřejmě jabloň nemají, nebo řekl, že tohle celý. Ani nevím, jak jabloň vypadá, vole. Nebo v přímém přenosu jsme se trhali ty desky a házeli jsme je pryč. No, jako, to je, protože jsme nevěděli, kdo je s jakým číslem. No, ale fakt naplníte celou tu hodinu? Tady těma, tady tou improvizací? To ne, ale básničky, ještě třeba řekni tu básničku. Opravdu nespomenu na básničku, to se na mě jako vezmu. Máš tu cestička k domu, ale no. Co to? Ne, takhle to jako bylo chvíli a písničky jsme měli. Zpívali. No, tak písničky jsme měli a bylo to taková koláž umělecká. No, takže takhle to bylo. Ale nestane se potom, že už jako ty uděláš na schvály, pak naopak a že už se to jako jenom přehazujete? No, to asi právě... ne, já si myslím, že my jsme si vždycky... Nějak se to ukončí? Ne, my jsme si vždycky uvědomovali, že to, že tam jsme jako v práci, to znamená, že my ty lidi nemůžeme úplně obrat a dělat se z nich prdel celou dobu, to ne. Jenom půlku. No, ale potom některý samozřejmě některý spekle vymýšlel, některý potom zůstali a vlastně se furt jako to na to navalovalo, až ten program už byl v podstatě jako plnej. A nestalo se vám někdy, že fakt to bylo jako špatný? Ale kvůli tomu to děláš, ne? Aby jste měli špatný zážitky. No, no jistě. No, protože to už je fakt jako na hraně, že ti jako opravdu není dobře, že to je fakt jako trapný. No, ale ty to vymyslíš a furt to někam posíláš a furt ti to nedaří, že jo? No. Tak to skončí tím, že netleská nikdo, ty ve. No, ale ty lidi pak jako reagují. Nijak. Jsou taky rozpačitý, jako. A zase je dobrý, že když jsi rozpačitý, tak vždycky se to přenáší na ty lidi dvakrát tolik. Takže oni byli dvakrát tolik rozpačitý, my říkali, my jsme asi úplně blbí, my jsme to nepochopili. Takže naskáčete do Hyundai a... No, no tady to bylo v době, kdy ještě to, kdy jezdil Audi a Mercedes a tak. Takže po představení ještě tam jako zůstáváte třeba autogramy a tyhle věci. No tady to, tady v tom to moc nebylo a teď konco jezdíme, jako to, jak to jako zůstáváme chvíli. Aha, no. Aha. Tak my mluvíme o něčem, co se odehrávalo před lety. Stalo se vám, že by vás třeba vypískali, nebo že by to bylo fakt jako takovej průšvih, jako že by vás vůbec nepřijali ty stalo, lidi? Tebe. Pověz nám to, kde, řekni tu příhodu. Hele, ne, počkej, ale to jsme fakt udělali. Ty vole, to byl Silvestr, to bylo něco opravdu, ale to bylo něco odpověď. Já jsem nezažil nic horšího. Jo, zažil ještě jednou v tom, v Karlových Varech, v Pupu. Jsme to taky nechal, ty vole. Vždycky to mám jenom půseli kvůli tobě. My jsme něco, a on režíroval nějaký představení, ale opravdu uchylárna, na Silvestra. Komponovaný pořád, Silvestr v Akropoli. Silvestr v Akropoli. Už jsem Akropoli, ty, jako je to jako ostrý. A mě řekl, bude to dobrý, bude říkat vtipy, oni si tě lidi, no, oni si tě lidi uvádět. Budeš to uvádět. Budeš to uvádět. A já říkám, jak to jako mám uvádět? Nic, dáme ti vestu, dáme ti čepice jako žitkovský pepík, ale bude to vtipný. No ale já přišel, hned jsem nějaký for, jsem ahoj, a hned se ozvalo. Táhni, jdi pryč, kelímek s pivem, tak jsem se vrátil tady za režisérem, který byl samozřejmě jako v základě, říkám, co mám jako dělat? Jež to, oni si zvyknou. Na druhý výstup to samý, no, a opravdu peklo. Vožrali v Akropoli lidi, ale pozor, jsem tam nebyl jediný já. No, tam ještě byla tenkrát no. Nelabůru a to, teď začne hrát nějakou inscenaci, nějakou scénku, kterou napsal. No tak začne pískat, no nádhera. A to je opravdu jako... No, a to už jsem já z balkonu dělal. Jděte do prdele, no a jednou jsme v Pupu, tyhle, jsme něco uváděli v Pupu, jo. A sedíme, takhle tam stojíme, co říkáme, a jenom takhle nám tam někdo špitnul. Prosím vás, 10 minut, za váma se bude připravovat kapela, bavte lidi 10 minut. A jenom on se však vykloká, takže vážím, přátelé, výhodou, když moderujete ve dvou, je to, že máme před sebou 10 minut nějaké zábavy, a já teď odejdu a nechám to na něm. Hezký večer. Šel pryč. Ale já tam zůstal. A jako nevíš, co se děje. Tak jsem říkal, tak pojďme. Ať nerušíme tady tu představu, tak to vyplníme tichem. Vem si, že 8 minut vůle stojíš u mikrofonu a je ticho, ty vole, jo. A stojíš tam, je to fakt jako něco nepředstavitelné. Po třech minutách se začne usmívat, já jsem to dobře. Po pěti už smáli, po šesti už tleskali a jak jsem tam 8 minut jenom vzdále, to bylo strašný. A tak tady to jsou věci, které vlastně já bych mu nikdy neudělal. No a z toho jsou teda evidentně ty největší zážitky z těch failů. To jsou. Ty vláho, no tak doufáme, že jich bude ještě spoustu během dnešní Mixer Show. My teďka musíme dát další SMSku na přání. Co tam máme? Je tady Shawn Mendes, budeme hrát na Slovensko pro kamarádku Vlačku od Kajky. Děkujem, jdeme na to.
Tohle byl Shawn Mendes, opět sledujete dnešní Mixer Show. Pánové, řešili jsme, že často jste improvizovali, když jste byli někde, ale pak děláte spoustu věcí jako seriály a tak dále. Teď v poslední době je známý seriál Nádraží. Tam už takový improvizace být nemůže, ne? V tom Nádraží ještě trochu asi jo, tam to jo, ale tam v těch seriálech nebo ve věcech, které třeba dělám já, tak respektuju to, co chtějí, jo, to je jasný. Normální scénář a no, samozřejmě. Tak to je. No a to Nádraží teda, to máte zase na svědomí, že jo, vy čtyři. Tak co to je? Trošku je to takový hodně netradiční, Geňo, ty. No to byl, tak já hraju furt jako, já hraju furt jako ženský, ty, tak je to takový, znači, to je taky pěkný. Ale tam vlastně, to bylo vlastně Nádraží, dělali vlastně celý jako dokument, jakoby dokument, ale jako hraný dokument. A byly to vlastně ze života Nádraží, co tam chodí za lidi a vlastně jenom taková, jako dokument, ale hranej, no, to režíroval Ondra Sokol, takže tak to byly jako jedny z postav, jinak těch postav bylo samozřejmě víc. Hele, na ČSFD jsme koukali, že to nemá úplně dobrý hodnocení. Jak tady to vnímáte, tuhle kritiku, nebo ten feedback od těch lidí, co na to koukají? Já bych to teď jako nesužoval jenom na to Nádraží, jo. Samozřejmě, že mě je nepříjemný něco negativního, tak to jako je, že jo. A vlastně tam se to děje furt, jo. Člověk by se asi měl zvyknout, ale stejně to není příjemný, když o vás taky ty, že já tady nemůžu říkat všechny ty slova zprostý, který mě napadají o těch lidech, který se do vás kopou, páč sami u mě hovno. Teď jsem řekl to hovno, jo, to je tak nejmín, co mě zatím jako. Jo, tak mě to nedělá dobře. Hmm. Fakt mě to nedělá dobře. Já bych radši, kdyby psali, to je neskutečně výborný. Stokrát vždycky napíšou, že někde, když něco začneme, takže to je otřesný, že nás vyhodí takovýhle. A pak ty samý lidi píšou, dostali tamhle ceny a takovýhle. Tak je to, mě to prostě dobře nedělá tohle. No. A to je obecně, myslím, ale jakmile se může někdo nějak vyjádřit k tomu, tak to tam prdne, protože to negativní asi je pro ty lidi, už jim stojí za to napsat negativní, než pozitivní jako. Hele, a dokázali jste se naučit to brát s nějakým nadhledem, že vás to jako nějak nesejme, nebo to furt je prostě, že to člověk jako mrzí? Těžký, my to máme taky dva jako trošku jinak. Vykala to jako, mě to spíš jako, než ten, já to rozumím od něj, protože já to nevyhledávám, já to nečtu. A opravdu jako cíl, když něco je, tak já opravdu čet, já říkám nečet a ten se jakoby to dá, že v tomhle tom jsme trošku jiný, že já opravdu to radši nechci jako, jo, kdyby to bylo, kdyby mi řekl, že to je dobrý, tak si to asi jako přečtu, ale vím, že to je jako negativ, jak už to vím, takže už to nemusím jakoby si tak to číst. Taky jako, že bych důsledně čet nějaký diskuze nebo hodnocení, to ne, ale většinou, když už tak je to proto, že si říkám, že tam třeba někdo uvidí to, v čem to je dobrý, a nebo v čem to je blbý, a já to můžu nějak posunout. Chápu. A není to úplně, že to je tak trošku zaškatulkovaný, že si říkají, no jo, to zase dělají ty dva, který si pořád dělají prdel. Určitě to je tímhle tím, že někomu jako se trefíš do něčeho, nějaký nálad, nějaký noty, někomu ne, tak to je jako. To jsou věci, které jako nějak tě, nebo mě, jako třeba chvilku trápí, ale obecně, jako je to úplně jedno, ten život není tady o tomhle tom. Dneska čteme zprávy o tom, jak někdo se zabije v autě a všechno skončí. Může někdo nemocný, tohle bylo úplně směšný. Celý směšný. Celý tohle, který vlastně jako jsme a děláme tady. No, ale tak budeme to ještě do pěti dělat. Do pěti to zvládnem. Dáme si další SMSku. Další? Nebo jí mám poslat? Já ji dám, já jsem teď zamyšlený z toho, co kluci říkali. Čauky, prosím, zahrajte song od Pitbulla a Iglesiase, I like it. Díky, Paolo. Tak jdem na to. Sledujete pondělní Mixer Show, mrkněte i na náš Facebook, protože tam je dnešní téma, no a můžete si samozřejmě i psát s Geňou a s Michalem, jsou stále na chatu a pilně odpovídají. A my za malou chvilku si zahrajeme další hru, jmenuje se to 5 Second. Už jste to tady možná viděli, jsem na vás zvědavý, pánové, ale vy to budete mít mezi sebou, je speciální, to tady ještě nebylo. My trošku vysvětlíme, o co jde, budete mít vlastně 5 vteřin na to říct, dejme, vždycky dáváme příklad, řekni 3 asijské jídla. Jo. 2. To se hraje? Jo. No a teď to je taková zkouška. To bude stranda s váma, si myslím, to bude skvělý. A dohromady? Nebo každý jednu? Proti sobě půjdete. Každý vždycky dostane jednu otázku. Jo, tak ty odpovídáš první a já se tím rozmyslím ty jídla. Za malou chvíli si to dáme. Zůstaňte tady. Sledujete Mixer Show, pánové už jsou nachystaný na 5 Seconds Challenge. A máme takový nápad, že kdo prohraje, tak by mohl zatančit. Takovou jako lehkou variaci. Vlastně improvizace, to, co děláte vždycky. Co to je hezký nápad určitě, to se vám líbí. Co se jim do prohraje? To je jedno, ty vole, vyhraju, prohraju, netančím ani omylem, ty vole. Cinka, je to potvrzený. Tak musíte říct tři věci. Jsou ceny nějaký? Samozřejmě. Jsou ceny, jo? Můžeš ten gauč si odníst, ten se ti líbil. No já se ptám na ceny. Jej si ze mě legraci.
Bude peněžní cena. Jo, kolik? Peněžní cena. Já nevím, kolik u sebe mám, Míšo. Máme tady ještě tak sáčko. Sáčko ti můžeme dát. Sáčko, tak to si dáme. Se bufuji, ale graci, ty. Takhle, můžeme začít. Genio, ty budeš první. Tři země, které začínají na písmeno F. Francie, Filipíny, Fidži. Hezky. Máme hezky. První vodíček. Tak, jdeme na Michala. Tři sporty, ve kterých se používá raketa. Tenis, rikošet, badminton, všechno možný. Hezky. Kosmonautika. Nádherný. Genio, tři sporty na ledu. Lední hokej, krasobruslení, petank, karling. Ty bláho, to je teda... to dáváte. Pojďme dál. Jsme chytrý, no. Tři věci, co používáš v posteli. Olštář, peřinu, prasěradlo. A je. Asi všechny klíče ještě. Genio, to se mě zjíše? Ne, to si jenom já tak dělám. Aha. Genio, tři výmluvy na to, když přijdeš pozdě. Byl jsem s kamarádem, dal jsem si jenom jedno, už to nikdy neudělám. Uznáváme. No a Michale, tři výmluvy, když nechceš sex. Hlava, záda, ramena, kolena, palce. Všechno volí. Genio, tři oslovení, které použiješ, když zapomeneš něčí jméno. Draku, kovboji. Piráte. Kámo. Lokomotiva. Michale, tři sporty, který dělá Genio. Judo, badminton, jazz gymnastika. Jo, jazz gymnastiku to mám nejradši. Jazz gymnastika. No, to mám nejradši. Ty chodí o čtyři do Sokolovny. Opravdu? No. Jednou týdně? Dvakrát týdně. Dvakrát. Máš ten úbor? Mám. Takový červený krinky. No, a jsem tam jedinej chlap. Tyba, tak to nám musíš pak ukázat. To přijďte někde. Hele, Genio, úplně stejná otázka. Tři sporty, který dělá Michal. Lední hokej, badminton, sudoku, nevím, jestli to bude. No, člověče, no. Tak jste v trháku možná. Tak dáme tady tři věci, co děláš ve sprše. Hlava, ramena, kolena, palce, všechny, vole. Já myslím, že to je jasný. To je všechno. Totální favorit, no tak ne, my tě nedostaneme na ničem. Ne, tak ty jsi udělal univerzální odpověď. Univerzální odpověď, ale hlava, ramena, kolena, palce je prostě dobrá. Tyba, že? Jo. Dobrá. Ještě bychom hádat něco, jestli mohli bychom zkusit. Ne, já nehádám. Ať uhádne. Tři filmy, ve kterých hraje Michal. Ne. Rudý kapitán, Sněženky a Maxi po 25 letech. Potom můžeme dát postupujete k bankomatu. Potom ještě můžeme dát samozřejmě televizní necenáce. Začalo to Bambinotem. Šlo to samozřejmě dál. Například i v Detektivce s Karlem Zedničkem o těch jelenech. S Karlem Zedničkem, ano, na Karla Zedníčka vzpomínám rád. S Karlem jsme něco se najezdili. To nevím, jak se jmenovalo. Karel Zedníček, Luboš Zindulka. Ten kontrapastník. Ale je toho moc, je toho škála. Samozřejmě to jsou ještě věci, ve kterých jsem ho jako nepoznal. Chlapi, vy nás tady vůbec nepotřebujete. Vy jste se tady pokecali 2 hodiny a my tady budeme uvádět písničky. Dáme si ale ještě jednu challenge, takže ještě kluci to tady jednou ovládnou. Do té doby SMSka na vaše přání, je to tak? Co tam máme? Páku. Pojďte dát rychlou páku. Milí lidičky z Očka, moc prosím o jakoukoliv písničku od LP. Byla jsem na koncertě v Roxy a je fakt super. Děkuji, Renča. Tak Renčo, tohle je pro tebe. Sledujete pondělní Mixer Show, my jdem teďka plnit vaše přání, na telefonu je Eliška, ahoj. Ahoj. Eliško, ahoj, hele, naše facebookový téma se týká domácích mazlíčků, co ty, máš nějakýho? Jo, mám. A co to je? Pes a kočka. A jak se jmenujou? Steve a Chenda, to jsou hezký jména. Tak my je zdravíme a budeme hrát i pro ně, co budeme hrát? New Element Cheese Rap. A ještě někomu? Mí kamarádce Verče. Super, tak jo, Eliško. Užijte si to a posíláme. Čau. Čau. Sledujete Mixer Show a tuhle sobotu nás čeká další zastávka v Očko Party Ride Live. Už máme dvě za sebou, tentokrát to bude v music klubu Mosilána v Ivančicích a my pro vás máme dvě vstupenky tady v Mixer Show. Stačí, když odpovíte přes webový formulář na očko.tv. Otázka je úplně jednoduchá, jak se jmenuje poslední videoklip Jakuba Děkana, který už má skoro 2 miliony zhlídnutí. Tak odpovídejte, ještě jenom řeknem, že na Party Ride vás čekají. Jakub Děkan, Refiu, Ales a DJ NYX. Tadle banda na těchto zastávkách, my soutěžíme o dvě vstupenky a mezi tím si dáme další SMSku. Ahoj, prosím, zahrajte Eda Sheerana, Shape of You, díky, Kája. Jdeme na to.
Sledujete Mixer Show za náma Ed Sheeran a za náma taky soutěž o to, kdo bude v sobotu na Party Right Live v Ivančicích. Je Music to... klubu Mosalína, ještě dodám. Je to Robert Žovka. Roberte, gratulujem, ty jsi správně odpověděl, že poslední videoklip Jakuba Děkana se jmenuje Děda. Takže mi gratulujem, no a zůstaneme u těch Ivančic, protože tam budete i vy. Se svojí tour, teď tady na to koukáme. Ne, na tý party. Open Air 2017, partička na vzduchu, tak to jedete teda turné. To jedeme, to my jezdíme, každý rok takhle, vždycky se udělá hezky, tak jezdíme prostě jako open air. Aha. A je to jako, nás to jako baví, že tam přijdou lidi a jsou tam okolo stánky, to takový jiný než v těch divadlech. A ty lidi se jako trošku jinak baví, že popijí pivo a... A ten program je jenom standardní, tak jako standardní, bylo v televizi. No, improvizujeme partička hodina 20 nebo hodina 30. A jak to vypadá z televizí? Je nějaká šance, že by se to vrátilo na obrazovky? Asi ne. Tak to furt opakujou, furt to tam jede různě, takže pro ně to je, myslím, výhodnější než... Takhle. Mm. No a jaký to má důvod, že to skončilo? Já myslím, že nám teď nepřísluší to asi řešit. Víš, že bylo to zvláštní, ale... Jak to asi jako... Je to tak prostě. No já si totiž vybavuju... Ještě v nějaký jako konkurenční tel bych to jako nezmiňoval. Protože jednu chvíli si uvažovalo, že partička skončí, ale pak se zase jako to vrátilo na obrazovky. Nebo to nebylo přerušený, ale chvíli se váhlo, jako, že se to přeruší a to se nestalo. Ale pak později to teda skončilo. No to bylo na začátku, že to nějak moc nešlo, nic změnili. Jakože nechali lidi, ať si vyberou čas. Nějaký se našel asi, nejsem si jistý, že to opravdu ovlivňovali. Jako diváci dali to znova, pak to začalo jet. A když se to rozjelo, tak to dali na jinou stanici jejich, aby se ta stanice zvedla, což se úplně nestalo. Takže to zase dali zpátky, ale už v nějakým jiným čase, už to bylo jako... Mm-hmm. Já už se úplně přesně nevybavuju, protože už jsme si nějak řešili svoje, ale fakt to kluci asi tady... Hele, pro nás je docela dobrý to, že můžeme takhle jezdit po těch amfiteátrech třeba, nebo po těch divadlech a takhle, a že, no, na tom je super, že tam nám to funguje, prostě, že to je docela dobrý. No. Tak tam je to tak, tady to v tom je to samozřejmě dobrý a hlavně to je, protože my těm lidem chceme ukázat, to je improvizace, takže vlastně ty lidi se zapojují, protože vymýšlejí ty témata nebo hry, co máme hrát, nebo tyhle ty věci, takže vyloženě vědí, že to není jako nějak nahraný, ale že se vždycky ptáme jich, co by chtěli vidět a jaký téma, takový věci. No a těch zastávek je hrozně moc, tady máte v podstatě každý 3 dny, že jo? Nebo takhle, 3 dny po sobě, pak pauzu a se 3 dny po sobě. 3 dny po sobě, pauza, 3 dny po sobě, mám to jako to každý týden 3 dny, nebo po 14 dní. Jsi nebyl domů v televizi, jak si to užíváš. Takže po 4 dny, ale jako my jsme říkali, až nás to přestane bavit, jak to dělat nebudeme, takže furt jezdíme, takže asi nás to baví. No. A kdo to vymýšlí? Dělat to všichni dohromady, nebo to má někdo? Tam není co vymýšlet, tam ty hry jsou nějakým způsobem daný a to si jenom řekneme, co ten do toho, s námi jezdí Jakub Kohák, takže místo to necháváme většinou tom kluku, co to jako ten večer dělá a co to jakoby uvádí, a nebo lidi, nebo diváci, víš? Si vybíraj, že to znají, že na to chodí lidi, kteří to znají, takže si vybíraj ty hry a i ty témata, co máme hrát. A jaká je třeba nejméně oblíbená hra vaše, protože se musí taky trochu opakovat, ne? Já nesnáším tu party. Já taky. To je furt. Je to dlouhý a lidi odcházejí během toho. To je ale strašný. Já musím říct, že já třeba... Mě by vyhovovalo, kdyby byla jenom party při té partičce. Co přesně to je za hru, kdyby to náhodou nikdo neznal? To je Richard Genzer hádá... Kdo ti přijde na party? Jako? Prostě kdo mi přijde na party, hádám předměty, každý je za něco jiného, že jo? Každý je za něco jiného a já na to mám přijít, že jo? Mám na to nějaký časový limit, který jsem ještě někdy dodržel, aby jsem se překročil. Doba kultura, já jsem viděl třeba, že Ondra Sokol byl špunt od šampáně. Byl špunt od šampáně, trojhlavý zpěvák a takový různý věci, že jo. Promiň, ty vole, ale trojhlavý zpěvák. Tak to je trojhlavý drak, ale protože dostávám prostě věci, které se prostě uhodnout už nedají, protože toho hrálo moc a prostě co byl ten žárlivost, jak to mám jako hledat, žárlivost jako. Ale mě by zajímalo, když... No kort já, ty jo, že jo. Když je to o té improvizaci. Kort mají mušketýři, ale já říkám kort, jak jsem mě to ujelo, že jsem zase nervózní, že jsem párky, já jsem v nervech, že mě to zase čeká, protože to je tady, jak jezdíme ty open airy. Čekáte to hodně, jezdíme Ivančice, tam jsou tam nějaké libele, takové věci. Já to nevím, kde to všude je, ale je to všude a všude v každém městě budu hádat, to máš telefonu. Budu hádat všude, já už jsem hádal v každém městě v této republice. Je toho fakt hodně. Hele, mě by zajímalo, když je to improvizace, tak přeci se tam musí stát, že každý jede nějakou svoji myšlenku, chce to někam směřovat, že se to nepotká. No. Jak řešíte tady to? Já nadávám a mlátím je.
hážu po nich věci a jsem rozčilený a odcházím. Já asi takhle. Super. No a to celý představí má takový dvě roviny, jo, pobavit diváka a na nás na cukoše. Takže to má takový dvě roviny, v kterých se jako pohybuješ. Ale ne, vždycky se to podaří, tohle udržet. Ne, to, ten divák je vždycky spokojený, tady to je horší. Ne, tak jako... Počkej, Michale, takže ty do toho jakoby se snažíš nejvíc mluvit, kam to má směřovat? To je, to snažím, to je přirozený, to je prostě... To je hodár. To je hodár, no. Jako, ten režisér, ty všechno to... nejlíp, no. To je... No a my máme takový dotaz, protože to je asi jedinečná příležitost teď, jestli bychom si to mohli jako s váma zkusit jednu hru z té partičky. Je to takový to, jak se říká, jako... jedno slovo na nějaký příběh. Kdybychom teda nahradili. Můžem. Jako dávejte si bacha, ať to neposerete už. No, tak to se vždycky předtím. To se zdá jednoduchý, jasně, jedno slovo. Informace pro vás, tahle hra bude probíhat jenom na Facebooku, na livestreamu, ne tady ve vysílání, takže tam teďka běžte a my tady v Mixer Show budeme pokračovat zase za chvilku. Sledujete Mixer Show a já musím říct, já mám zdevastovaný sebevědomí. Zahráli jsme se tady hru z partičky, která se jmenuje Příběh. A Michal Suchánek vyběž čátaninu, umím říct už, že ne, ještě, nebo jak, to říkal, jak jsi to říkal, Michale? Nikdy z tebe nic nebude. Ještě jsi říkal, že co, že se nemůže vymáčknout, nebo? Já jsem myslel, že mě nabídneš třeba, jako, abych si to potrénoval s vámi, že bych udělal nějakou šňůru, jako speciálního. Ne, jsi úplně k ničemu v tomhle oboru, v tomhle žánru, věnuj se něčemu jinému. Mám to nechat být. Máš doma svářečku nebo LED lampu? Ne, já ani na tady to nejsem. Pokud byste nevěděli, o čem je řeč, tak ta hra je na Facebooku Očka. Hele, jsi nezažil někoho, jako, kdo by tak, jak počkej, takhle... Ale co tam bylo tak špatně teda? Všechno. Všechno, nic nebylo dobře. Ne, myslím, že ne, bylo něco dobře, ale no, ty řekneš, že jo, zase to... Vycítil to, že tady je někdo, kdo by mohl převzít jeho roli. No ne, tak jako já hlavně fakt nechci, aby jezdil. Že by tu jel místo mě, ty vole, abych opravdu bych se doma nudil. No ale jak to je, když třeba někdo z vás tak stane se, že máte, že fakt nemůžete se zvednout z postele a máte tu šňůru, máte představení, tak to zrušíte? Nebo jedete ve třech? Jedeme ve třech. Fakt, jo? Ve třech, no, jezdíme i ve třech. A není možná se nějakého náhradníka prostě... Můžeme, ale tenhle člověk to nebude. Nebude. Nikdy. Zadarmo. Nikdy. Ale to vidíš, takhle vypadají všichni náhradníci. Zmíš, tak no, si máš se mu jako vzít. Jste tak neskutečně zlí lidi. To je ono, víš co? Tohle to je mixer, kamaráde. Tady se mixuješ. Tohle je mixer. No tak máš to jasný. Co by měl teda dělat jako podle vás? Hele, nic. Na co by se hodil teda? To nevím. To nevím. Nemůže jde pracovat. Máš řidičák. No mám řidičák, ale to řízení. Aha, tak ani ty vde. Dobře, a kolik tak zvedneš na bench? Já nemám těžký kufry, když někam letím. Vidíš to? Jo, takže taky, jakže nosit nám věci, jaký nemůže. No ty, kámo. Chlapi. A ani s váma kariéru neudělám teda. Dáme si další SMS. Ty volá, kde jinde asi myslíš, že uděláš kariéru? Tady dělám kariéru, prosím tě. Kde? Ahoj. Já jsem slavný moderátor, klid, to nevidíš. Zahajte prosím něco od Madony. No jedno slovo, ty volá. Necháváme tam mezery, ty. Je to pro Leo. Já vím o tom, klid. A máš seženu job. Prosím tě, prosím tě. Řekni toho bez pouze, dělej, řekni to. Popeláře třeba. Jdem na to. Sledujete dnešní Mixer Show s náma tady dnešní hosti Michal Suchánek, Richard Genzer. Pánové, vy jste říkali, že se znáte 35 let. Mě by zajímalo, měli jste nějaký krize, kdy to vypadalo, že to jako nedotáhnete spolu tak dlouho? Ne, ale už nám to začíná, veď? Ano, tak on tě rozčíle, ty se na to mě. Ale neměli, jako nikdy, že tak my jsme... Kliďasové, to jsme viděli. Ale jak pohádali jste se třeba někde? Jinak jo, my jsme každý jiný, jo, takže jeden je kliďas, jeden je trošku prudší. A jeden jako nechá toho druhého, tak mluvím hlavně o sobě, nechá toho druhého jako vypovídat a pouští to takhle. Bych byl asi s někým jiným a on měl jako jiný vlastnosti než Richard, tak by to asi dlouho netrvalo, že by mě asi trefil už by, jo. Takže on je zase, já samozřejmě řeším na to, že on je jako hodnej v tom, že já ho fakt jako celý rok ho prudím něčím, ale na druhou stranu zase fakt jako nám to přátelství, který nebylo postavený na prachách a na vystupování v televizi, přerostlo až v tom, že jsme se tím začali živit a rozumíme si de facto nějaký, jak stárnem, tak tam jsou asi nějaký třeba odchylky už, ale furt si rozumíme vlastně a furt je to dobrý, no. No a to první bylo teda Tele? Je to úplný začátek? Ne, první bylo snad Katapult, ne?
No, ještě předtím byl nějaký show business s Jirkou a... Jo. S Jiříkem a s Helčou. A to jste to uváděli, nebo jste to dělali? Ne, my jsme byli jako Vořešprutí, ne? Vořešprutí se jmenovala ta role, ano, přesně. A my jsme tam jako tak jako... Pepi Klaufer tam byl. Ano, my jsme tam jako vsouvávali jako do té televize, až potom jako vlastně Michal uváděl nějaký velký pořad na televizi a tam říkali, že někdo napíše nějakou scénku, no tak jsme byli spolu na kryse. Ne jako na televizi, jako že na střeše v televizi. Ale v televizi, jako no, no, televizi, no. Televizi, ne na televizi. To. No. ale že, takže tam vlastně chtěli někdo napsat scénku, to bude už se jeho, ne, co mě, se známe pět a cíce, už to začíná. Takže tam jsme začali jakoby spolu jakový přednášky dělat, no a pak se dělal Katapult, přednášky, no. To mám furt rád. Pak se já tebe taky. A... Nemám náladu dobrou. Já to vím, Míšo, ty už dlouho nemáš dobrou náladu. A... Tak... No, už to bude 30 let, co nemáš dobrou náladu. Takže tam to vlastně začalo takovýma přednáškama a pak Katapult se dělal, to bylo takový... Holky skáněly zaměstnání, jak to bylo taky naživu a pak bylo nějak tohletele, no. No hele, my si pamatujeme na teletele, my jsme to sledovali samozřejmě a tam to nahrával tajně. Jste měli svůj telešoping, tajně? Že? Proč Bob tajně? Bob a Tom, myslím. Protože tam byli zprostiárny, že jo? Mě bylo asi 8 a já jsem to pouštěl doma, když nebyly rodiče doma. Ale zprostiárny to tam nebyly jako, no, jako takové, jako, dobře, tak ještě bylo 8, tak si se asi možná to jako, že rodiče nechtěli to, ale co se odehrává dneska, jak to bylo opravdu jako, no, tak to bylo, to bylo animovaný, tebe úplně jako slabotanu pagadí, jako to bylo fakt jako čajček, no. No hele, abych to dopověděl, mě už tady nikdo neposlouchá. Já nedám dokupy větu, že jo, Michale, takže to je těžký dneska. Ptal jsem se, vy jste byli Bob a Tom, dělali jste teleshopping. Takový malý teleshopping si zahrajeme i tady. Jo, zkusíme si to, já do toho nebudu zasahovat, jenom budu občas dávat nějakou otázku, tak může být v klidu, Michale. Budete prodávat, v podstatě. Ano, bude to takový prodej. Mhm. Ale za chvíli sledujte Mixer Show, teďka si dáme telefon. Vojto, slyšíš nás? Ano. Výborně, tak co jsi vybral? Alan Walker Alone. Mm-hmm. A pro koho to bude? Asi pro vás. No tak to ti děkujem. Děkujem, jsi hodnej, Vojto, tak si to nemůžu jít zatím. Ahoj. Sledujete Mixer Show a teď nás čeká hra, která se jmenuje Prodej to. Tady bude nějaká věc, kterou budou hoši prodávat, nevědí, co to je. Pojď nám to sem hodit, pánové, nekoukaj. Tak, díky moc. Rejžo, vy už asi vidíte, co to je. Tak chlapci, tak. Můžete jít sem za náma. A na vás je, abyste to prodali... Co možná za nejvíc peněz, že jo? Tak jste obchodníci. Bob a Tom opět na scéně. Po několika letech. Tak jdem na to, jo. Tak můžeme začít. A kdo? K čemu se ta věc používá? My hádáme nebo to prodáváme? Ne, vy to prodáváte. To prodáváme. To je váš produkt. Ta věc je samozřejmě dobrá, hodně, je to taková unisex věc, hodí se pro ženy i pro muže. A je to hlavně na zadní část těla. A pak samozřejmě, když by vám to nefungovalo na té zadní části těla, můžete to strčit do kufru. A jenom na té zadní části se to teda používá jakým způsobem? V podstatě na té zadní části je to, když... To přidržíš. To přidrží jeden druhému, to přidrží a přes celá záda. Takže potřebuješ k tomu někoho. Potřebuješ k tomu samozřejmě někoho, je to taková věc, že se u toho i seznámíte. Nemusíte jenom vlastní lidi z rodiny, ale můžete vzít někoho z ulice. Teď se stýknete se do toho, dá se tím i zabít. To se samozřejmě dá, když se tam když jdete třeba, já nevím, když se to přilepíte na předek auta. No, nebo když jdete z kina, nebo z autobuse, anebo v sauně. Jasně, a je? Ano. V sauně, to se nosí speciálně do sauny. Nebuď drzej. Ty víš nejlíp, kam se to nosí, stejně se mě budeš ptát. Samozřejmě, že to víš, že se to nenosí do sauny. Třeba není to ta reklamace? Ne, není to, si se zprávět, ne, to tak dál. Takže tady ta věc samozřejmě je to. No a jak se to pohybuje cenově teda? Můžeš to dovolit každý? Podle mě. Je to samozřejmě dostupné, my jsme tady ten model, myslím, že tady to je zrovna model Vyžírka, takže to je, myslím, za 300 korun. A vy jste to třeba spolu, jako koušeli jste to, testovali jste to? Ano, samozřejmě. No, testovali jsme to, ale já jsem byl opitej, jako. Musel jsem ho trošku opět, on se toho malinko bál, ale musím, to samozřejmě funguje to na to vypadalo, jenom zhruba, aby lidi věděli, jak to mají pak použít. Mm-hmm. No, ať to roztočí na hlavu a hodí to. Ne, tak bylo to na záda, ne? Je to na záda, no. Takže vlastně je to jednoduchá aplikace. Mm-hmm. Michal teda byl aplikovaný. Ano, Michal byl aplikovaný, já jsem si to... Nejdřív to rozetřu? Ano, rozetřel jsem se to po rukách. Aha. A pěkně kroužují mi pohyby. Masíruješ a musím říct, že zmizejí všechny chloupky, všechny oděrky, všechny pyhy. Máte prostě záda jako z alabastru.
Takhle, no tak to je výborný. Takže to má i léčivý účinky. Má to samozřejmě léčivý účinky. Je to například na plíseň, i když máte mezi prsty u nohou. Nebo a dává se to jenom na povrch kůže, nebo se to i pije? Já chci svýho právníka odpovídat na tyhle ty otázky. Samozřejmě dá se to pít, když si to jako naředíte jedna kucem s vývarem. Vole, co když to je nějaká jako třeba součást do automobilu, ne? To se samozřejmě taky dá, ale musíte ji nechat hodně dlouho rozpustit. Když to je nějaká matka, to se taky dá rozpustit. No, což je to klobouk. Takže se prodáváš, to ještě... vůbec nevíš co? Já? S tou cenou je to teda 300 korun. 300 korun, to je, jak jsem říkal, to může je ta být vyžírka. Nějaká sleva nebo něco k tomu? Ne, jako... žádný slevy nedávej, vůbec nepřipravu. No, ale nějaký to 300... akce, dobře, 1300, chtěl jsi to sám. Takže se to vyšplhalo. 1300, dostaneš ty věcičky dvě. Takže to je 1 plus 1 za 1300. 1 plus 1 za 1300. 1 je za 300, 1 plus 1 za 1300. Můžete se teda vmasírovat. Vmasírovat, rozdělat většinu. Ne, už se to nebude, 1600 si to nebudeš masírovat. Dáš si to na hlavu a jdeš do toho... Do knihovny. Do knihovny. Do knihovny. Jo. A tam teda chvíli čekáš. To je tvoje věc. Tam chvíli čekáš. Ale my to prodáváme za 1600 prostě. Pánové, hotovo prodáno. To je dobrá cena, si myslím, že jste prodali dobře. Doušeli jsme si to vmasírovat tady. Vmasírovat tam. Nejdřív teda rozetřít. Rozetřít nejdřív, rozetřít a pak jako... Ale dobře si říkáte, pustí chloupky. Jde to, jak ty jsi říkal, že samozřejmě to jde i roztočit. No, a posít. V podstatě jsme to trefili. Pánové, děkujem. Je to živý. Velmi schopný obchodní. V tom případě 2-2. Který děbel řekl, autosoučástka, tohle chápeš to? To nevím, ne. To řekl ze srandy, jsem řekl já. Jo, to si řekl ty. To by se dalo jako autosoučástka. Máme SMSku na vaše přání. Čauky, chtěla bych nechat zahrát nějakou písničku od Pekaře. Děkuji, Janča. Jančo, tady to je pro tebe. Jenom to je Selena. Selena, když tak se Selena. Sledujete pondělní Mixer Show našeho nového mazlíčka Selenu. Jsme před chvílí prodali za 1600 korun, to bylo? Což je docela dobrý teda, akorát jsme ji rozetřeli na záda. Každopádně fotku můžete vidět na našem Facebooku, kde je i téma, jaký máte domácí mazlíčky, jak se můžete zapojit. A nás čeká ještě jedna poslední hra, teda pánové, jestli to nevá, úplně na závěr. To bude za chvíli a taky budeme ještě hrát na vaše přání, tak buďte s náma. Sledujete Mixer Show a čeká nás poslední dnešní hra, jmenuje se Slova. Hádej slova, nebo možná, nebo vysvětli slova. Vem si, se to jmenuje. Je to úplně jednoduchý. Na lístečku je nějaký slovo, já ho vidím jako jediný. Popisu dalšímu v pořadí, co to je, a ty to musíš uhodnout. No samozřejmě, ale pozor, běží čas. Komu to zůstane v ruce, opět prohrál. Opět prohrál, to můžeme se mu smát, můžeme ho jako nějak ponižovat, ponižovat a tak podobně. Mlátit a tak. Cokoliv. Tak to se dá i bez prohry. Tak jdem na to. 3, 2, 1, teď. Hele, je to, no, když papíry dáš k sobě, když dáš papíry dvě až čtyřky k sobě, se cvakneš, čím? Se šívačkou nějakou. No, tak jedna. Je se šívačka. Něco jako cecky, ale nezačíná to na co. Bradavky. To jako rýmuje se to s těma. Je to v třešně, ty vole. Pecka. No, a pecky. No. Pecky. Jasně, chybí ten máš potlesk, to na, máš to na prstu, na každém prstu, je jich 5, 10. Net. Jo. Jídlo. Jíš na tom. Talíř. Oh. Jíš na židli, ovoce ne, a, ovoce jíš a, na tom. Ovoce a. Zelenina. A co ty a co potřebuji? Loser. Prohrál jsem, ale bohužel. A co jako? No, budem tě mlátit, a jak jsme říkali. To myslím, ale to nefunguje tak, že když pak Michal takhle něco pokazí, takže se nadává i jemu v té partičce. Ne, je to jenom na tebe. To je v pořádku, to je dál. Ale mě jste neřekli, že to nesmím udržet, bych to udělal takhle, ne? Co to bylo ještě? Ale já musím říct, že mě hrozně baví být mezi kukama a jít do tebe, že to je hrozně příjemný. Je to příjemný, viď? Pro mě to taky příjemný, že já jsem vždycky tam na té straně, já jsem vlastně poprvé na té straně. Já konečně chápu, jak je to těžký, ta tvoje pozice. Ono to vypadá jako, že to je taková pohodička. Ale si to, neseš si to pak domů? Není, já ti naučím pár fíglů. Ale super, poslechnu si to. Ale pár fíglů a pak je to naopak, je to točí, to s tebou nic nedělá. Dáme další kolo, Geňo, začínáš, teď to otočíme, půjdeš na mě. Na tebe jdu, jo? Jo, startujem. Na tramvaj, na vlak, jinak se chytne revizor a nemáš to. Jízdenka. No, ale jako i do kina je to. Lístek. Nosíš tam třeba rohlíky. Taška. Pytlik. No, ne, ještě jiné, je to průhledný, igelitový co? Igelitový pytlík, igelitová to... Ještě jinak. Igeliták? Ne, začíná to. Igelitový hovno, začíná nevím. To, co dělá had? Syčí. No, tak na to písme... Syčovka, ne. Tak co?
Sáček? Ano, no, pita nejlášku. Nosíš jídlo v sáčku? Ne, zdržím se. Černá. Už víš, jaký to je? Černá. Barva. Ne, máš jí zezadu mezi půlkama. Díra. Já jsem tady teď dneska za hlupáka. Je, tak ti to vyšlo, tak se ti to splnilo. Sáček. Sáček. No, zažil jsi to? No, sáček. No, jak můžeš moment. Říct sáček takhle, Ondřej? No, je to mě. Hele, opatrně. No, ale jak je sáček? Sáček, tak pojďte jako... Igelitový sáček, no tak. Já si to ti řeknu, už si myslím, že ty jsi úplně k ničemu. A vidíš. Že tady, ale my jsme se, my proto si rozumíme. Kdo? My dva. Já takhle mám srdce, že mluvíš o nás, ty vole. Počkej, byste jako rozdělili na dvojice, když jsi jako šéf, ale on jako já? My s Michalem chystáme nový pořad. Jo. Tak začni, prohrát. Jsme to takový pohodový. Takový to milý pohlezení, přijde vůbec někdo? Hele, houska a... Co hrajeme zase, jo? Houska a... Chleba, rohlík. Ano, až si to na ruku a někomu přerazíš nos. Je to kovový. Boxer. No. Tomu se mě lezou takový. Má to no, třeba kočka na prstech. Dráp. Drápy. No, je to zdrobnělý. No, jeden. Drábek. Drábeček, drápko. Drábko? Nevím, je to jako něco jako ten sáček, ale je to jako úplně jiný. Je to takový bílý. Taška. Je to bílý s kuličem. To neuhádně, on to hraje, ne? A vrže to. Co děláš? Vrže, poslouchej mě! Vrže to, je to bílý. To je záhru, ty vole. Počkej, je to bílý. Je to... Genio, ale já jsem fakt nevěděl. Je to bílý skuliček, ne? Počkej, zkus to. Bílý skuliček? Bílý skuliček? Ale to není skuliček. Polystyren. No to aha. A je to jako sáček? Jako jsou měli moty, ne? Aha. Hele. A to je, jak jste na sebe napojený po té době. Jo, kdybych to vysvětlil. Je to jako sáček, jsou měli moty, jak co, já myslím, že si to veme, že to uhodne, u něj to zůstane. No, já si to pamatuju, když jsem to psal na ten lísteček, ne, tak to je... To jsi psal ty? No, tak celý tohle je na tebe, pej se zamávej do té kamery. To je skrytá kamera, to není očko. Jdem na další vůbu, chlapi, děkujem. Nádherný. Sledujete pondělní Mixer Show, bohužel už bude muset končit. Genio, ty se teda toho chopil zodpovědně toho chat odpovídání. Ano, jsem jako na všecko, jako jsem nestíhal. Ty vadě, on hrál Tetris celou dobu, oči. Padly tam nějaký zajímavý otázky, které jsi ještě nikdy neslyšel. Kolik tě? Ne, jestli jsem něco o sexu a faráři tam bylo a... Až takhle? No, a něco... Kam velký, chodíš na trvalou? Velkým pát, tak kam chodím na trvalou a pak tam byli... Na trvalou? Cože? Když na trvalou? No, jen tak jako občas. Ale pak tam byli, tak jsem odpověděl za tebe, tam byly dotazy na tebe. No, děkujeme moc, že jste dorazili hlavně sem do Mixéru. Byl to zážitek, byl to veliký zážitek, děkujeme. Ještě taková otázka, blížej se Velikonoce. Děláte ještě něco jako takhle na Velikonoce? Chodíte třeba s pomláskou? Vymrskáte někoho v to pondělí? No, myslím, že on se vymrská možná. Na kole. Já se vymrskám v pátek, v sobotu, v neděli. Ano, nemrskám. Já se nikdy nemrskám. Ne, ty se na to nikdy nebyl. Už to nemrskám. Už jsme domrskali, jo. Já si pomrskám. Já se taky rád zamrskám, ale... Mě to nevadí. Tak v pondělí, každopádně, kdybyste si chtěli zamrskat i vy... Chci si tak... kraslice, ty vole. V pondělí poběží takový speciální mixer. Bude se to jmenovat Hody Mixer a vy vlastně budete moct psát na tady tu událost, která je na Facebooku, jakýkoliv do SMSky a budeme hrát na vaše přání. Tak to... že jste nevymyslel ty, viď? Hody Mixer, že ne? Ne, nevymyslel. To jsem rád. Buď v klidu, nevymyslel. Tak to vás čeká v pondělí, zítra vás čeká host Unblogger Kit. Bude tady Koťák a Fancy, tak se na to koukejte. A my se zase těšíme příště. Ahoj, mějte se krásně. Ahoj. Čau pánové, čau lidi. Ahoj. Čus. Chceš vidět Johanovej pupek? A nebo moje prsa? A... Tak klikni na odběr. A nebo Ondřejovu díru do p***. Ale nezapomeň se podívat i na další videa, protože tam je třeba p*** Milana, nebo Shopaholic Nicole a všech dalších moderátorů. A nejlepší jsou p*** Janíčku. Na ty koukám nejradši. Mua. Ahoj.